Přátelé, bylo to naprosto úžasný, byli jste skvělí, nám se tady hrálo strašně dobře, Štěrkovna je fakt... Kdo to byl? Dobře, jo, děkuju. A to je vokalistka naše z Čechomoru. No, prostě bylo to naprosto úžasný a my moc děkujeme a určitě se rádi vrátíme, kdybyste nás chtěli znova. I mě samotnou třeba. Bez vokalistky. Já vám chci něco říct. Bylo to tady skvělý. Štěrkovna vlastně nám to něco říká, takhle, mě to nic neříká, jo, protože vlastně já si nic nepamatuju, úspěšně hraji demenci už několik let a můj kamarád Karel Holas si to pamatuje, takže ten mě říkal, že jsme tady prý hráli, jo, čau. Bylo to úžasný, my jsme hráli vlastně ještě za dne a tak jsme viděli do lidí a světili jim oči, bylo všechno krásný. Vlastně vám můžu říct, že vlastně pro mě je nebe modrý, voda je vlhká, tráva je zelená a Franta je černý. Tak dnes to bola vážna jízda. Ďakujeme pekne za pozvanie. Sme tu prvýkrát, verím, že nie posledný krát, aj som to dnes povedal. Aj keď nás nepozvete, sem prídeme. Naozaj sme sa cítili veľmi dobre. S Čechomorom je to úžasná emócia, sú to naše idoly, naši parádni muzikanti, s ktorými je to vždy veľká jízda. Ďakujeme za množstvo reakcií, za váš potlesk a za to, že ste, pretože vás máme veľmi, veľmi radi. Toto bol Kandráčomor a od nás, Kandráčovci, Štěrkovna 2025.